Ahoj, zdravá, zkrůl, zvenčí bratr, zvlášť, šu, díru, FIFA 20, Ultimate, mu naši nejlepší úžasnou draftu a tentokrát tady máme Ronaldinho R9, teda jaký R9, kamo, R10, vole, nebude zdržovat další, dej tady 4000 lajků, napiš do komentů, jak jsi špatný, máme tady úžasné druhé kolo, protože přes první kolo jsme postoupili, takže máme tady druhé kolo, které můžeme vyhrát, postoupit dál, máme Ronaldinho, tento úžasný tým, každopádně vím, že ho musíme trošku jakože změnit a to tak, že náhodou jednoznačně půjde Owen, takže už lajku z dílu, libere, zhradí, kluz, zvenčí bratr, minulý díl jsem vás moc líbil, protože tam byl Ronaldinho, jak kdo nemá rád Ronaldinho, nemá rád FIFU, nemá rád fotbal. Po 5 minutách nám to našlo prvního soupeře, ok, bráško. Budeme ještě doufat, že nejsi bugr, že máš normální tým, že tě porazím, kámo, a proti nám je co ty vole Frank Ribery, tak ta karta R9, Archie, usměvej petit za Zanety za Zenitem na SOčku, kámo, to ještě Zanety před Zenitem, Robertson, kámo, Team of the Year, to mě je úplně jedno, co má týpek za tým, vole, nemůžu se furt dívat na týmy soupeřů, kámo, potom jsou jenom z toho roztěkaný, kámo, nemůžu se soustředit, ty vole, jsou úplně přetažený díky tomu. Místo Salaha dáme tady Renata Sancheze, který je z nějakého důvodu na Eločku, ale my ho budeme hrát pěkně na SZ, protože máme ho, co máme ho rádi, máme ho nejradši, ne, nemáme ho nejradši, máme ho moc rádi. Ty vole, Ronaldinho, nevadí, to byla pěkná pumelica. Výborně, Sadio Mane versus Van Dijk, Sadio Mane, kámo, Sadio Mane, pod sebe, braško, Renato Sanchez, penalta, kurně, jak spadl, jak mě zasekl, kámo, Zanetti před Zenitem, teď bude za Zenitem, Redku mu měl dát, kámo, já vím, je penalta, Redka nemůže být. Viděli jste ten Ronaldo čop, kámo, jak ho tam sekl ten Renato Sanchez, ten balon, podívej, vole, jak ho sekl a vůbec nevěděl Zanetti. Ok, už kdyby něco, já penalty moc kopat neumím a vím, že když Ronaldinho hrál poslední zápas za národní tým, tak nedal penaltu, jo? Ale toto není poslední zápas za národní tým s Ronaldinhem. Ne, kalmička se nedělá s Ronaldinhem, kalmička se nedělá s Ronaldinhem, moši soráč, musel jsem to přeskočit. Renato Kanté, vole, no jasně, Renato Kanté, vole, výborně, Owen, kámo, ty vole, Pec, kámo, ty vole, Trouba, výborně, Ronaldinho, zkusíme krásně, na Senan Sanchez, Renata, nevadí, bráko. No pěkně z mě teď vychcal, ty vole. Teď ze mě udělal marmeládu normálně, lečo z rypáku z mě udělal. Hatebour, kámo, kdo je ten Hatebour, ty vole, to je nějaké hejtovací prase, nebo co, ty vole, jak může být tak rychlý, ty vole, vůbec ho neznám, zase má nějakou přehypovanou kartu zelenou, že, úplně to vidím, kámo, tady každý teď dostává přehypované karty, já to nerad opakuju v každém videu, ale v posledních, jakože, pokaždé, když hraju FIFU, tak ten zápas vypadá přesně takto, jako o poločase, já nevím, já prostě nevím, co tam vyšlo za update, za nějaký fakt kokotský, idiotský update, který zajistil to, že absolutně nejde prostě procházet obranou, nejde ani, prostě, je to tak asistované, jej chce, aby to bylo asistované, aby bylo málo střel, aby bylo asi málo golu, nebo já nevím, musím mít petit, má všecko. Jo, stávaj ale rychlej, ty vole, ty si tam rozplácneš jak palačinka. Tak, výborně, krásné kantečko, krásné kombinace, vole, tady si to necháte takto idiotsky vzít, ty vole, zpátky dozadu musíme, že furt dokola, tam je volný, no jasně, a teď si dej gola, že, paráda, vole. Po debilní chybě, kámo, já se přiznávám, udělal jsem tam chybu jak idiot. Jak to tam se mohl vykloubit tak tu nohu? Jak se to odrazí prostě krásně na toho Ronalda nabíhajícího. Fakt nádherný zápas, kámo, miluju tyto zápasy v této úžasné FIFA. Už jadem utratí 15 000 těžce vydřených coinů, no ty byly fakt těžce vydřené, ok, 4-2-3-1, to je docela metaformace, vezme 4-2-3-1, ne, vezme 4-3-3 útočná, budem doufat, že nám to zajistí něco úžasného, ok, první pík, kámo, máme tady Agio, který má 5 star skills, ok, máme tady 5 star skills, a jsme si jakž tak spokojní, ok, hrot, kámo, máme tady úžasného Ribéryho, anebo Aguera. Aguero, kámo, Aguero nebo Ribery, bráško, s tím Riberym se nehrál, 5 star skill, 5 star weak, furoši, berem Ribery, ho uvidíme, snad to nějak půjde, ok, na pekačko Rašica, kterého absolutně nějak nelinkneme, ale vezmeme si ho, protože si mi líbí jeho úžasná zelená karta, ok, Federico Valverde, ten má hodně dobré staty vypadají, opět se bojím, že ho tam nějak nenalinkujeme ani k národnosti, ale co s tím naděláme, ok, Kevin De Bruyne, že bychom vzali Kevina De Bruyne, ok, to je další národnost, ok, už bychom to mohli stavit, tak Frankie de Jong, výborně, s Frederikem Valverde budu mít krásnou chem, parádička. Frankie de Jong v Team of the Year, toho se mi moc líbí. Robertsoní, kámo, výborně, Team of the Year Robertson, toto když prohodíme takto, parádička, pojďme dál, Ezočko, kámo, Baresi, pohoda,
A teď by to potřebovalo ještě nějakou pěknou ikonu. Habak, Luis Felipe, Sergio Ramos, výborně, Cedricem Valverde, zelené hyperlinky, kámo, parádička, pojočko, už to muselo přijít, já jsem to věděl, kámo. Dobrány, kámo, dáme tady Alissona, výborně, dáme Alissona, budeme doufat, teď ještě koho, dáme tady Loriska, výborně, sice se mi nehodí ani jeden z nich, výborně, Carles Puyol na POčko, anebo Zanetti za Zenitem, jednoznačně Zanetti za Zenitem, výborně, zatím to vypadá dobře, ještě by to chtělo to PKčko nějak vyřešit, ok, pojďme dál, Eločko Alex Tejes, ok, vezme Tejes, a kdyby náhodou, ok, pojďme dál, David Silva na SOZku, brácho, toho tady taky nějak nenapasuju, nevadí, bráško, pojďme PZ, to potřebuju, výborně, SDZčko, SDZkový Mendy nebo Kantečko, no tak toto je docela těžké, ten Mendy, hej, ten Mendy vypadá neskutečně slabá noha, pět, ty vole, tak 90 rychlost, ty vole, na SDZko, no tak bráško, ty pojď za mnou, bratře, kam tě dáme, dáme tě, ty vole, nevím, kam tě dáme, ten Mendy, kámo, ten vypadá neskutečně, ten popravdě vypadá neskutečně hodně, ok, Hazarda, pojďme dál, Ronaldinho, ok, máme znova Ronaldinho, dobře, bráško, tak dáme tady Ronaldinho. Akorát teď mám trošku, jestli hrát Valverdeho, kámo, nebo toho Mendyho, ty vole, no nevím. Každopádně máme Ronaldinho, nemusíme se spolehat jenom na něho, což je velké, opravdu velké plus. Další pick, kámo, máme tady Di Mariu nebo Mahreza, vezme Di Mariu, protože nás zajistí krásný strong link se Zanetim, výborně. Ještě něco by, Salah, výborně, Salah nám nezajistí strong link, ale kámo, pojďme dál, obyčejný Haaland, no bereme ho jako obyčejného, pojď dál, bracho, shit pick, a poslední pick bude taky shit pick. Vezme Laxal, tak kámo, hrál jsem s sebou FIFA 13, ok. Hoši, poskládal jsem tento úžasný tým, podle takto to vypadá, že mu absolutně nic nechybí a jsou sám zvědavý, jak to bude hrát, hoši, upřímně jsem sám zvědavý, jak to bude hrát, protože je to docela vyvážené a hlavně máme rychlý malý útok a zrovna máme hodně prostě technický tým, máme opravdu hodně technický tým, tudíž musíme to nějak přes dribbling a tkličky a podobně nějak vyřešit, takže jdeme na to, jo, jdeme na to. Tak co máme teď proti sobě, bráško, ukaž nám to, ukaž nám ho. R9 Eusebio, Zidane, Berns, kámo, Zanetti za dlouho před Zenitem, bráško, v Optimus Prime, ty vole, máš Eusebia v Optimus Prime, proti němu jsem taky ještě v životě nehrál, kámo. Dobrá, obranu má jak štač, kámo, obranu má, vole, jak kdyby šel hrát proti Napadla B, ty vole. Borně má tady Tifo Gerarda, vole, no, Gerardu klouzne, kámo, a vyhraju díky tomu, je nevadí, ale je pohodička, ok, pojďme dál, brácho. Typek si chce užít R9 mu, ale ukážu, co? Ohra je Zidana na SDZ-ku, no tak to jsme prohráli, hoši. Zidana na SDZ-ku, jasná prohra většinou. To je něco nebránitelného, kámo. Zidana na SDZ-ku. Pojď, výborně, Zanetti před Zenitem, kámo. A my máme Mohameda Salaha, kámo, výborně, na Ronaldinho. Ale toto bylo ještě lepší, ači, kámo, výborně, za Rumunsko, kámo. Ta je Rumun, doufám, že jo, kámo, výborně, 1-0, kámo, s Ajim. Georgem Hadži, s Jirkou, kámo, s Jirkou Hadžim můžeme dávat kalmu, jak chceme, protože ten nemá žádné, kámo, skryté smlouvy, výborně. Rámosku, Termosku jsme naprosto tým frstačem poslali na párek, naprosto na párek, kámo, Hadži, kámo, výborné vlásky, bráško, jak správný slav, výborně, Rumuni nejsou slavy, že? Jo, to byly fauly, dobře, tak si kopneme snímáček, oči, teď se dívejte, jo, zavláme si takto, podívej, dáme tak. Kámo, tak to byl nejlépe zahraný přímý kop mého života normálně, Ronaldinho pěkně, ještě to mohlo být gol, bráško, to mohlo být jasný gol toto. Ty ten balon vezmeš, vole, nesmí utéct, nesmí utéct. Říkám, nesmí utéct, vole, však jsem o tom mluvil na tréninkách, kámo, přípravy, ještě, že on, to je Jantar, to je normální Jantar toto, ty vole, já jsem ho vybejtil, kámo, já jsem, no tak jako bráško, soráč, vole, když tě vybejtí taková močka z napojedal jako jsou já, vole, s golmanem, tak to už se hodně úsilí. Výborně, George Hadži, kámo, Jirka náš úžasný, výborně, Mohamed Salah sekne, kámo, výborně, Mohamed Salah, kámo, Mohamed Salah, výborně, dáme pod sebe, parádička, Frank Ribery, bum, já naprostá paráda, vši, tady není o čem řeč, kámo, Frank Ribery, kámo, což dáváš tady rybičky, vole, ještě tím nachladnou plůca, ty vole, co si myslí, výborně, Frank Ribery, kámo, já jsem ho miloval ve všech FIFAch, bráško, ve FIFA 13, mimochodem, Frank Ribery byl jeden z nejdražších hráčů po Messi a Ronaldovi, to jen tak mimochodem, jo, R9 si tam zběhne, vím o tom, výborně, to je do offsideu, podle mě, to je podle mě do offsideu, výborně, Alissoni, mám v braně Alissona, mám, kámo, pěkně to chytl stehne, možná tam bude jen puchýřek malý, výborně, v moždinku, jaká moždinka, výborně, oooo, nevadí. Ne, ty jsi to pokopl, kámo, zase, kámo, jak sloník malý, ty vole. Pěkný zákrok.
Pěkně, tyčka zachránila, tyčka postavená, dobře. Van Dijk výborně, Alissoni výborně, Alissoni kámo, úžasně. Ne, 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 tam měl být Bolrout. Penalta, no nazdar bráško, nazdar, proč to děláš? Ty jsi tak mladý, neskušený Nelsone, jsem Medinho, kámo. Kalma se zrovna Medinhem nedělá, tudíž hoši. Hoši, týpek to lívnul mi, postupem do dalšího kola. To je opravdu hodně dlouho, když jsem donutil soupeře k rejčí tu draftu. To se tady nestalo fakt dlouho, jako v minulé FIFA to bylo každý druhý zápas, mě přišlo. Ale v této FIFA je to opravdu hodně dlouho. Doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, lajku si do debíry, zdraví tě kluc zvětším bratr, a těším se nějakou další videjka, epizodky, hoši. A tento tým vypadá fakt úžasně, hoši. Fakt úžasně, moc se na něj těším. Ahoj, čauky mňauky, mějte se úžasně a všechny vás milu, těším se do dalšího videjka, hoši. Ahoj, čau, čauky mňauky, ahoj, čau.